se Tomáš Hradský a v ICM a AirClubu pořádám fotoworkshopy pro všechny nadšence fotografie. Na fotoworkshopy si donesete svoje vybavení, co znamená foťáky a další vybavení, které máte, například odrazné desky. A kromě teorie, kterou samozřejmě probíráme a je nezbytná pro fotografování, tak si osaháte a vyzkoušíte techniky na svých přístrojích a já vám milé rád se vším poradím. Mimo workshopy mě můžete navštívit v ICM a AirClubu v mém studiu, kde vám rád zodpovím vaše dotazy ohledně fotografování a můžeme si to i prakticky vyzkoušet. Nebo mě můžete oslovit přes kontakt uvedený na internetových stránkách, které právě vidíte dole, www.tomashradsky.cz, a tam se můžeme individuálně domluvit. Všem fotografům přeji dobré světlo.